inspirace je docela široký pojem a vlastně pod inspirací můžeme představit cokoliv. Často, když máš k té písni i nějaká slova, že to není jenom instrumentální, tak ta slova vyprávějí nějaký příběh, takže... Takhle toho kostýmu může jako navést k tomu, co vlastně potom tančit a už hledáš tu hudbu na konkrétní látku. Já jsem hrozně chtěla, aby to bylo hezký vyjádření bolesti, já nechci brečet. Tak čau, ahoj, my přejeme krásný den všem. Já jsem Elza a tohle je Tauretary. Ahoj! A společně vás vítáme u další epizody našeho podcastu Tribal Fusion Mood. Dnešním tématem bude inspirace v tanci. Inspirace v tanci, inspirace při tvorbě kostýmu, v podstatě ve všem, co je kolem nás. Tak asi můžeme začít tím, že inspirace je docela široký pojem a vlastně pod inspirací můžeme představit cokoliv. Co se týče tance, tak možná nejčastější inspirací pro každou tanečnici je hudba. Vždycky, když posloucháme hudbu, tak to vyvolává v nás nějaké pocity, buď láska, nebo radost, nebo naopak, nevím, zlost, cokoliv. A vlastně na z těch pocitech, co my máme vevnitř sebe, tak my můžeme to se pokusit vyjádřit pomocí pohybu a v tanci. Mně tady přijde, že už se jako hodně promítá tvoje tvorba, protože co se týká třeba té hudby, tak strašně často, když máš k té písni i nějaká slova, že to není jenom instrumentální, tak ta slova vyprávějí nějaký příběh. Takže ty pracuješ hlavně s těma emocema. U tebe prostě tanec dává průchod těm emocím, ale přijde mi, že ještě častěji, když vlastně někomu řekneš, že si tvořila choreografii na základě hudby, tak všichni předpokládají, že budeš vyprávět příběh. Že jako začneš v bodě A musíš se dostat přes bod B a C do bodu D a prostě odvyprávět nějakou dějovou linku, což vlastně u těch emocí jakoby být nemusí. Ty můžeš se zaměřit buď to jenom na jednu emoci, nebo dát nějaký vývoj, že jako ten příběh řekneš skrz to, jak se ti v průběhu toho času třeba mění ty emoce. Ale nemusíš říkat jako konkrétní, dejme tomu pohádku. A už tady docházíme k tomu, že ta inspirace může být konkrétní, jako můžeme to rozdělit na dvě části. Může to být konkrétní hudba, což nemusí být vždycky nějaký zpěv, ale může to být jenom nějaká muzika a už na to prostě člověk podle těch emocí, co mu to vyvolává, tvoří svůj vlastní příběh, a nebo naopak on má nějaký konkrétní emoce, co má vevnitř a už na to hledá nějakou konkrétní hudbu. Co se týče té první části, tak když ta hudba má nějaký text v sobě, nebo ta písnička má v sobě nějaký text, tak je to jednodušší, protože člověk vlastně je jenom strojem, jak vyjádřit konkrétní text. Už to tam máš jako hodně nalinkované. A ty si jakoby jenom říkáš, jo, teď vlastně ta autorka prostě měla nějaký jako smysl v té písničce a ty jenom chceš jí pomoct a udělat jakoby hezkou story nebo vlastně vizuální vysvětlení toho, co cítí. Když ta hudba, nebo ta hudba nemá v sobě ten text, tak už je to potom volnější, že ten člověk může interpretovat vlastně jak chce a jak to vidí. A v tom případě vlastně každý člověk, on má takové jako širší spektrum těch pohybů, co můžete do toho vložit. A vlastně i sám divák má širší spektrum, jak to vnímat. Protože už není zavázaný na tom, že mu vyvolává nějaký jakoby, vizuální jakoby, stroj, konkrétní slova. Já nad tímhle hodně přemýšlím od našeho podcastu s Ivonkou. Přesně. Že vlastně ona jako nevypráví příběhy, jak právě tam říkala o tom, tady prostě jsem v zahradě, tady je fairy tale. Jo, a tady je víla, tady přiletí ptáček a tak. Ale že vlastně ona tančí na tu hudbu, může dát třeba průchod nějakým svým emocím nebo na tu hudbu, co cítí za pohyby, kam jí to tělo jako pustí.
a každý člověk podle jako jeho rozpoložení vnímá jiný příběh. To mi přišlo jako wow, prostě tak obrovský přesah. Přesně a já si taky jakoby jsem se vrátila k dílu s Ivonkou, když jsme jakoby přemýšleli o tady to dílu, že vlastně ty nepotřebuješ mít, jak to říct, jakoby konkrétní děj, konkrétní story v tom, v své hlavě a vlastně ty sám je tanec, ty jenom dáváš jakoby plný connect s tou hudbou a vlastně jenom vyjádřuješ, vlastně jak tvoje tělo se může hýbat, tak ty vyjádřuješ tu hudbu přes svoje tělo. Vlastně jako je to jedno, co vlastně jako cítíš a každý člověk to prostě potom vnímá sám. Takže jakoby hudba, to říkala i Kira Khabibulal, že hudba je náš nejlepší kamarád a náš taneční partner. Vlastně když my tančíme, tak my jakoby můžeme dělat to bez hudby, ale vypadá to dost avantgardně, bych řekla. Ale hudba je vlastně naším nástrojem, jak to říct. Ta hudba má svůj klasický stroj, když vezmeme jakoby klasický belly dance, tak tam jsme se učili mahami, a že pod to jakoby je svůj unikátní rytmus té hudby a pro ten nebo jiný rytmus se hodí konkrétní kombinace těch dějů, že vlastně jakoby ta hudba nám i napomáhá, co konkrétně dělat. Jo, pro fusionové tanečnice jsme jakoby volnější, že můžeme tančit v podstatě cokoliv, ale jako stejně si myslím, že tam ten connect je hodně důležitý. Jo, my vlastně třeba, když tvoříme nějakou choreografii spolu, tak začínáme od toho, že si najdeme hudbu. Ty třeba občas máš jako kostým, že jak už prostě vyrábíš kostýmy i sama, tak když zrovna stíháš a máš čas tvořit jako kostým i bez toho, aniž bys ho tvořila už přímo pro nějakou choreografii, tak pak jako hledáš třeba, co by ten kostým mohl vyjadřovat a tak? U mě to spíš látka, protože každý ten kostým se začíná z nějaký báze. A já třeba můžu kouknout na část této tému nebo nějaký takový ty online obchody, které prodávají látku, tak já prostě kouknu na to a zrovna najdu nějakou hezkou zlatou třpitivou nebo může být stříbrná. Tak vlastně, když na to koukáš potom osobně, tak ta látka vyvolá v tobě nějaký vizuální connect s něčím. Třeba já vidím stříbrnou, tak pro mě, nevím, vyvolává to měsíc, vyvolává hvězdy, něco takového, nebo to může být, nevím. Ta zelená, třeba jak máš tu mořskou panu, že jo? Ano, nádherná látka, která je to jako vidět úplně na první dobrou. No. Ano, chameleon a ta zelená s tou modrou. Myslím, že tu má taky, podobnou látku má Natalie Segreges. Na tu meduzu, že? Ano, přesně tak, takže to taky vyvolává. Tam to prostě jako ladí naprosto, jako přímo vidíš, že to tak má být a že to se to jako doplňuje, no. Přesně tak, takže jakoby už ten základ toho kostýmu může jako navést k tomu, co vlastně potom tančit a už hledáš tu hudbu na konkrétní látku, jestli to tak se dá říct. Ale my, jak můžeme ty kostýmy kombinovat, tak vlastně i pro nás je to takový jakoby širší. Jednej to samý, například kalhoty, já můžu používat jako na mořskou panu a můžu taky používat, já nevím, na nějakou nymfu lesní víla například. Což jakoby stejně jsme u toho tématu přírody, ale jakoby voda a půda je to trošičku rozdílný elementy. Přesně a na základě toho si pak už vlastně vybíráš tu hudbu, jestli je v ní jako obsažený tenhle nebo tady ten element, že jo, doplňky. Ano, například Kira Khabibulal, ona má vlastně její Khabibulal se tvoří na tom, že ona rozdělila všechny pohyby na 5 elementů a kouká potom, jaký element převládá v konkrétní hudbě, tak na to potom staví svoji choreografii a může jakoby kombinovat ty kostýmy například.
Takže jakoby je to obrovské množství směrů, jak na tu inspiraci koukat. Pro někoho inspirace může být například příběh, který vyčte z knihy. A ho tolik nadchne, tak potom prostě chce to sdílet s ostatními. Pro mě naposledy bylo obrovským inspiračním krokem, že jsem koukala na Arcane, sorry. Já jsem koukala na Arcane a pak zase to šlo jako přes hudbu, ale strašně si mi líbí takový ten jako styl, já neřeknu, že je to steampunk, ale je to komiksový, ano. Ano, i když vypadám jako dáma, tak mám prostě takovou jako strašnou lásku k takovým jako neřeknu zlý postavy, ale prostě takový ty temný. No a to mi přijde vlastně i důležitý zmínit. Taková ta temná stránka. Mě úplně plesalo srdíčko, když jsem četla Eglau příspěvek na Instagramu o tom, že každý v sobě máme tu temnotu a skrze ten tanec to jako můžeme dostat. Ano. To jsem teď tančila na posledním NAR festivalu na show. Já pořád všude říkám, jak jsem brečela u Kiry. Ale já jsem tady největší cheerleader jako teoretary a prostě já jsem tak strašně řvala a píštěla na konci, když si dotancovala a všichni na mě koukali úplně jako jo, tak my tak tleskáme, ale co jako děláš? A já tam byla už pomalu uřvaná, že jo, z tebe, protože ale to bylo jako hrozně emocionální vystoupení, protože asi 20 minut předtím jsem taky brečela a to se jako mě napojilo na to, že jsem prožívala těžší část mého života, nebo prostě jakoby nějaký jakoby možná časový... by bylo fajn tady zmínit kousek toho popisu, co ti říkala ta moderátorka jakoby před tím vystoupením, aby byli jako posluchači v obraze. Vlastně, a pak si mohli pustit to. Já se jakoby začnu od začátku, že jsem tančila na takový jakoby... Já jsem tančila na Apache, Devil May Cry. Dáme link, ať si to poslechnete, víte všechno. A vlastně ve mně to vyvolávalo to, že jako i ďábel může plakat, takže jakoby ty čisté a takové upřímné emoce se dá čekat i od těch bytostí, od kterých jakoby bychom to nečekali. Od těch temných, který jsou jako silný, ničivý. Ano, takže jako my většinou spojujeme to, že ďábel je to prostě jako to zlo, nebo jenom ta temná strana. Nicméně já vždycky představuji, že my jsme jako yin-yang, že i v té černé části je prostě něco světlého. Takže jako já jsem vzala, a to jsem řekla i holkám, co byly za scénou, tak jsem prostě řekla, že pro mě je moment, kdy já vypouštím svou temnou stránku ven a já se prostě jakoby říkám nazdar všemu temnému, co bylo ve mně, nebo prostě ty temné části života, které ve mně byla. Takže jakoby pro mě opravdu ta inspirace se napojila tak, že já jsem měla těžší, velice jakoby psychologicky náročnou část mého života a já jsem poslechla tu hudbu, u mě to vyvolávala jakoby ten moment, že přesto se to dá vypouštět ven a k tomu se napojil kostým. Já jsem ani jakoby věci nekupovala, nebo ten kostým se tak jako složil sám dohromady, že já jsem měla červené kalhoty, které jakoby byly jenom pro běžné nošení. Takže to nebylo jakoby nějaká speciální... To se hezky doplňuje s tím, že se ti změnil styl díky Tribal Fusion. Že? Ano. A u mě to bylo tak, že prostě jakoby část podprsenky, nebo tu podprsenku jsem měla. To je jakoby jeden z mých prvních kostýmů. Potom jsem to napojila takový jakoby topík, který měl jedné odhalené rameno. A druhé černé, že jo? Ano, takže jakoby taky je to prostě jakoby světla, tmavá strana. Akorát jsem dodělala korunu k tomu,
které jsem taky našla náhodně prostě jako na internetu, říkám, aha, tak to je super, já to ještě dozdobím a bude to skvělý. Tak ta inspirace byla kombinace jakoby mého stavu s hudbou, že to byl takový ten connection. Ale podle mě to bylo, nevím, jak to vypadalo z hlediště, ale jakoby pro mě to bylo opravdu takový jakoby východ všeho a východ mé kreativity ven. Pro mě to bylo jeden z nejsilnějších mých vystoupení, které jsem jako za poslední dobu tančila, protože ono to mělo ten hodně velký emocionální connect se mnou. Já nevím, jak ostatní, ale já jsem tohle jako extrémně cítila, protože vlastně už jenom jak jsi mluvila o tom projevení soucitu, že vlastně i ten ďábel může plakat a podobně, a o té temné stránce, tak už jenom to na mě jako působilo vlastně, že je strašně skvělý, že vlastně tady ten popis, to představení toho vystoupení, tam každá ta tanečnice má, že se to jako nestratí. A vlastně už jenom tímto si připravíte půdu, všechny ty tanečnice na té show. Pak je tu třeba Kira, u které by to bylo zřejmé, i kdyby jako nic neřekla, ale vlastně je skvělé, že tam jako o tom promluvila více do hloubky. Ona ale připraví. Jo, vlastně, že ten divák není překvapený a první, dejme tomu půl minutu, nepřemýšlí, co se jako snažíš říct, nebo jak to má chápat, ale od začátku ví, co má čekat a říká si, aha, takže tohle bude o tomhle. Takže to bylo jako hned jasný a díky tomu já jsem si od začátku to vystoupení mohla fakt jako naplno užívat. A strašně moc se mě to dotklo, bylo vidět, že to seš jako naprosto ty. Ty neděláš choreografie, každý tvoje vystoupení je prostě improvizace, že si dáš jako nějaké ty body, že někde začínáš, někde skončíš, ale to mezi tím je prostě tvoje aktuální rozpoložení a mně to přijde jako strašně silný, protože ty tam jdeš jako v podstatě úplně nahá emocionálně. A zároveň ještě, jak si vlastně vyprávěla o tom, že to byl odraz toho období, tak mi přijde jako skvělý, že vlastně se od inspirace dostáváme k tomu, že to je jako forma terapie. Protože ono, jako dávat ven tu temnotu, nebo dovolovat si být v té temnotě, je jako skvělý, ale může to být hrozně nebezpečný, pokud to není jako nějak ohraničený nebo v bezpečném prostoru. A víš co, tak většinou na terapii prostě ti ten terapeut vytváří bezpečný prostor, kde ty věci můžeš nějak ventilovat a říct. A ty si díky tomu tanci to jako uděláš prostě sama a čau, tak já to tady teď pustím. Pro mě, já neřeknu, že to bylo úplně bezpečný, protože to bylo jako docela silný zážitek a upřímně to se mnou se to stalo poprvé. Jakoby tančila jsem jakoby na takový jako silný témata, ale nikde to nebylo tolik. A teďkon já jsem neviděla, jak to vysvětlit a upřímně jsem se trošku jako začala bát, že se mě to trošičku začalo šílet v hlavě. Jo, že to bude jako overkill a bude to nepochopeno, nebo se nebude líbit. Mě až tolik jako nezajímalo, jestli se to bude líbit, ale mě trošičku zajímalo jakoby můj psychologický stav, že jsem jako věděla, že to budou jako silný, že to bude prostě nějaký jako východ mých emocí. A teďkon jsem se dostala do situace, že jako to začalo vycházet a jsem začala brečet, tak jako co jsem jakoby převlíkala mezi ty jakoby bloky toho show. Tak začala jsem brečet, byla jsem podle mě čtvrtá ze začátku, nebo druhá ze začátku, já se nepamatuju upřímně, sorry. Tak tady jsem hrozně vděčná Kyře Chabibilal, která mě prostě jakoby vzala, já jsem musela převlíkat taky, ale ona byla jakoby na konci, takže ona mě vzala a prostě jakoby vedla k tomu pódiu a stala se mnou, pokud prostě se neskončila ta předchozí hudba a nezačala jsem tančit já. Tedy jsem mi hrozně vděčná, protože to byl člověk, který jakoby mě v tom pomohl, ale opravdu to bylo v ten moment, já jsem nevěděla, jestli to bude dobrý vystoupení, nebo to bude špatný vystoupení. Ale věděla jsem, že já chci ty emoce pustit ven, protože od začátku, co se ten festival začal, tak jakoby ve mně bublalo něco. A já jsem jako cítila, že jakoby tam něco je.
a jak jsem to dala všechno na to jeviště, ale jako nechtěla jsem někomu ublížit. Samozřejmě tyhle emoce může být taky silný a může být až nepříjemný pro někoho. Tak jsem se snažila jakoby držet toho tématu, že to byla klasická hudba. Je to něco krásného. K tomu přidali ještě moderní beaty, takže člověk měl prostě takový ty stop point, kde se může zastavit a pak se začne další část. A já jsem hrozně chtěla, aby to bylo hezký vyjádření bolesti, já nechci brečet, té bolesti a toho, že jakoby pro někoho, který jakoby tak soustředění zla, že i on to může jako cítit a ono jako i z každé špatné situace se může vyvinout něco naprosto nádherného. Takže tohle to bylo jako silný pro mě a já jsem hrozně ráda, že jsem měla tu příležitost to všechno pustit a dostala jsem hezký feedback, že jako by lidi tomu rozuměli a že to nebylo over art, já nevím, jak to říct. Jo, chápu, no. Ale takové ty emoce, jak jsi říkala, ano, jsou nebezpečné, protože člověk vlastně ze sebe vytrhává něco a dává to na jeviště a pak se to stejně musí zahojit. Takže jakákoliv inspirace je to vždycky cesta, kterou my procházíme. Někdy to vede, nevím, jak říkala Kira, může být inspirace šálek kafe, které vypijeme po ránu a ono to nám přinese prostě, nevím, hezké emoce. A někdy to může být prostě silná záležitost, kterou my v sobě držíme a chceme to vypustit. Takže opravdu inspirace je velice široká věc. Mně ještě přijde v tom tanci, já to cítím hodně u sebe, že vlastně díky tomu můžu dát prostor všem svým stránkám. Nejenom jakoby té temné a té světlé, ale že máš jako velmi široké spektrum nebo škálu vlastně svých osobností. Ne úplně schizofrenii, ale jako tu zdravou. Víš, že tady seš prostě lesní víla, tady seš mořská pana, tady seš prostě vikingská válečnice, tady seš, nevím, bohyně lásky, tady seš bohyně zkázy. Jo, tady seš meduza, tady prostě můžeš tam hodit i jako mužskou energii. Samozřejmě. Jo. My jsme, nemusí to být jenom nejsme ohraničeni něčím konkrétním. No, nemusí to být jenom o těch ženských vyjádřeních, ženských archetypech nebo postavách, můžeš tam prostě narvat fakt jako cokoliv. Tak nejenom ženy tančí tribal fusion. Přesně. Takže tam je opravdu jako kombinace všeho možného. A taky jsem zažila jednou, že to bylo na festivalu v Hannoveru, myslím, že jakoby předminulý rok, že žena vyšla v kostýmu muže. A přitom jakoby bylo to něco jakoby tribal v kombinaci s jazzem a vypadalo to naprosto nádherně. Wow. Že ona tak jako se dokázala přeměnit svou jako ženskost na mužskou energii a přitom tu ženskost nechat a udělat to jako trošku komickou, aby prostě všichni pochopili, o co se jedná. A tancem člověk může vyvolávat jakoby různé emoce a různý témata nechávat jako na to pódium. Je to vlastně brutální seberozvoj, že jo? Ano. Jako vlastně jenom si to zkusit, protože ty díky tomu to nemusíš jako v tom žít každý den. Ty si to odžiješ prostě ty 3 minutky na tom pódiu, nebo třeba na tréninku, když se učíš tu choreografii, jo, nemusíš s ní ani vystupovat, tak si to prostě jenom zkusíš zatančit na nějakou novou píseň nebo nějakou novou energii, kterou by si třeba jako normálně sama ven nepustila a ten tanec ti najednou jako ukáže, že vlastně jako můžeš a že tady to v sobě máš a tak jako si k tomu přičichneš, vyzkoušíš si to a tohle mi na tom přijde hrozně krásný. Ano, to je úplně skvělá věc, že jedno jsme podle mě zkoušeli to na nějakém kurzu. Já už si to nepamatuju, jestli to byla Kira nebo to byl někdo jiný, ale nám vlastně řekli,
No a co třeba vzít, nevím, Spotify a spustit random hudbu, nevím, něco populárního z roku 2015 například. A pustit si prostě něco random a zkusit na to zatančit. Vlastně nemusí to být ani tvůj oblíbený hudební styl, může to být konkrétně něco jiného. A člověka to prostě vyvede trošku z komfortní zóny, nemusí to rovnou jakoby dávat na pódium, ale... Už jenom v rámci toho tréninku? Ano, už takhle v rámci toho to dokáže jako trošku posunout a nechat mozek tvořit nové neuronové sítě. Aby prostě to pomohlo zapojit se to trošku jinak. A mně to přijde úplně jakoby fascinující moment, že vlastně občas, i když jsme Tribal Fusion tanečnice, máme docela takovou, jako, i když máme širokou škálu, tak stejně máme prostě jako nějaké jakoby, konkrétní hudební styly, na které rádi tančíme, nebo většinou se to tančí. A co třeba vzít, já nevím, ten samý jazz a zatančit na to. Co třeba vzít, já nevím, nějaký pop z 90. A zatančit se na to. Ano, nebude to třeba něco jakoby úplně v tom naším stylu. Nebo jako vyloženě třeba koukatelný na vystoupení, prostě pro celé jako publikum velké, ale pro tvůj účel, pro to osobní prožití, vlastně té energie nebo toho momentu, to je naprosto dostačující. Nebo někdo koukne, nevím, jak rodiče mějí jako nejoblíbenější hudebný styly, které rádi poslouchají, tak třeba někdo jede, nevím, na chatu k rodičům, poslouchne něco na ještě CDčkách, jestli to existuje. A prostě najde novou inspiraci. Moje kamarádka Alena Fantasy Miro, ona najednou prostě disco. Já poslední dobu mám ráda disco hudbu. A to sloužilo právě inspiraci na našem vystoupení ve Vilniusu, že prostě jsme potřebovali ale vytančit duo, tak si říkám, a co, jako když budeme disco cats? Tak ale nevyrobila... Prostě když už někdo tančí disco, tak to přece musí být kočky. Ale my jsme to brali takový, jakoby, že jsme z různých států, tak jako co třeba to trošičku oživit a udělat takový jakoby trochu v komickém stylu. Tak jsme měli choreografii od Kiry a k tomu jsme dali takovou jakoby vtipnou část, že jsme Alena udělala uši a my jsme měli takový disco uši, protože byly udělané takovými zrcátkama. A já jsem udělala pro nás ten aqua make-up, že jsme měli prostě jako kočičí make-up. Tak ano, nebylo to naše nejlepší vystoupení, ale prostě se to hrozně líbilo divákům. A vyzkoušeli jste si, jaký to je být prostě kočky, jako zvířátka. Ano, a my jsme měli ještě ty kočičí drápky, takže to prostě se napojilo. Byla to inspirace, která podle mě dala úplně skvělý výsledek na konci. Takže je to jedno z jako Tribal Fusion, jak je to fusion, tak dává nám cokoliv. Dává nám obrovskou škálu těch možností, co kombinovat, co vyzkoušet, co nevím, zkusit. Někdo tančí ne na konkrétní hudbu, ale na nějaký jakoby poetry. Básničky. Básničky. Takže to taky možnost to vyjádřit. A přijde mi, že v Tribal Fusionu je jako i to sebevyjádření jednodušší. Že tam se nemusíš tolik jako škatulkovat. Víš, jako třeba víš co, baletka by asi úplně nemohla být jako disco cat. Nebo jako mohla, ale už je to takový jako... Jsou tam své omezení. Standardy a omezení a tady jako je to pole působnosti fakt tak široké, že opravdu se můžeš dotknout jako spousty témat, spousty energií, spousty prostě postav, příběhů, hudby. Přesně tak. Ano, je to opravdu široké a to jsme viděli i na Open Stage.
protože tam bylo přes 30 vystupujících jakoby konkrétních tanců. A některé byly skupinové a Ježišmarja, to bylo tak nádherný, že nebylo to furt to samý, jakoby furt ten samý styl. Vlastně jsme tam viděli jako takový hezký průřez s belly dancem a tribal fusionem, že jo? Ano, a celkově fusionem, že prostě někdo k tomu používal různé nářadí. Někdo... šavle, závoje křídla. Jo. A bylo to tak nádherný a taky prostě různé kostýmy. Někdo vystupoval v těch klasických belly dance kostýmech. Jo, jako na Rex Sharky, že? Ano, klasických AFCBT kostýmech. Ale pak prostě přišel někdo, kdo nakombinoval všechno dohromady. A třeba mi jedna plešatá, další s dreadama a další jako s vlasama prostě po zadek, že? No, to bylo taky. A prostě každý, to bylo nastolik jakoby pěstrý v tom všem, že ve mně to vyvolávalo neskutečnou vlnu inspirace potom. Že jsem si říkala, aha, tak křídla. Někdy v životě jsem jakoby to neskoušela, nebo kdysi dávno, úplně, nevím, před 10 lety. A teď najednou křídla. Šetříš na křídla. Já mám ty hedvábní věře, tak jak se chci naučit s tím. To říkali i holky u nás v skupině, že někdo prostě pořídil poj. Víš, takové ty šátky. I s pojkama jsme se chtěli učit obě už asi před 5 lety a pořád to odkládáme. Ale že? Počkej, jakoby dreams come true. Já tomu věřím, že prostě asi to bylo špatný období. Jo, jakože tam si to prostě nesedlo, ale myslím si, že se k tomu jako dostaneme. Všemu je správný čas. Přesně. Takže inspirace je volný příběh naší mysli a všeho možného, co je kolem nás. Myslíš, že je každý člověk kreativní? Myslím a věřím. Svým způsobem ano. Ale jakoby takhle, já nechci, aby byly nějaký standardy v kreativitě. Že jako kreativní člověk je jenom ten, kdo vyrábí kostýmy a stříhá hudbu, nevím, vymýšlí choreografie a tak dále. Kreativní člověk je každý, kdo... Který něco tvoří. Ano, a může být to opravdu, já nevím, sedět v práci, mít nějakou chvílku a začít prostě jakoby kreslit i nějaký, nevím, tečky a něco nějak spojovat. Já třeba kreslit moc neumím. Ale nepovažuji za standard kreativity to, že jdeš, sedneš si a nakreslíš obraz. To je prostě vyjádření pro malíře nebo pro někoho, kdo jako to umí. Pro tebe je vyjádření prostě tvorba té choreografie nebo improvizace dát prostě průchod těm emocem a k tomu mít jako dokonalý kostým a make-up. Pro někoho je make-up se oblít ráno. Ano. Ne make-up, ale pro někoho je kreativita se oblít ráno hezký. Jo. Ale prostě zkombinovat ty barvy. To je jakoby taky kreativita a nebudeme jakoby škatulkovat takových, co od jakých limitů je to prostě jakoby kreativita. Že každý má vlastně tu svoji a to, že my dvě to vyjadřujeme skrz ten tanec, tak prostě neznamená, že by vlastně někdo jiný jako to nemohl. Třeba si to taky v tom tanci najde, pokud o tom doteď nevěděl a může se k tomu jako dostat, vyzkoušet to, anebo třeba prostě jenom bude kreativní v něčem úplně jiném. Přesně tak. A jakoby ten tanec je jakoby skvělá možnost jako rozvinout svoji kreativitu a rozvinout prostě jakoby ten postoj přemýšlení, jak to dát jakoby všecko dohromady. Já si myslím, že nikdy předtím jsem nepřemýšlela o tom, že jakoby budu šit. Nikdy předtím jsem nepřemýšlela, že dokážu si stříhnout nějakou hudbu tak, aby to vypadalo hezký, nebo to nemělo nějaký úplně smazaný konec. Nikdy předtím jsem jakoby nepřemýšlela, že ráno, když se budu oblíkat, tak budu o něčem jakoby přemýšlet o nějaký jakoby postavě, které si mi líbí a chci prostě jakoby o ní něco převzít, co se týče, nevím, postoje a tak. A jakoby kreativita je všechno, co kolem nás, co jakoby my dokážeme vytvořit vlastně svou mysli. Občas jakoby myšlenka je taky kreativita. Ano.
Ne, vlastně tam nemáš ten krok té realizace, ale můžeš mít v hlavě prostě úplně jako jiné světy. Že? Ano, někomu vyprávěš příběh a ten příběh bude inspirovat někoho dalšího, tak prostě to taky je tady. A jakoby, my jsme našli ten svůj způsob kreativity, že jsme to vyjádřili v tanci a já si myslím, že pro někoho jiného to bude něco jiného. Ale pro nás, jak je to ten tanec, tak ono to začalo spojovat víc a víc. A začalo se to prostě rozrůstat. Určitě. Mě by třeba zajímalo u našich posluchačů, jestli byste nám do komentářů napsali, co je ta vaše kreativita, v čem jste kreativní, jestli třeba taky tancujete, nebo děláte i něco jiného a potom, co je vlastně vaše inspirace k tomu. A vlastně, jestli chcete něco zkusit, nás by taky zajímalo, jestli máte něco dlouho vysněného, co potřebujete jakoby vyjádřit, anebo jako jste o tom přemýšleli a vždycky se báli nebo odkládali to někam později. Tak jestli máte nějaký záliby, co byste to chtěli zkusit. Tak jo, tak to od nás asi bude dneska všechno. My vám moc krát děkujeme za poslech a že budeme rádi za komentář, jsme už říkali. Stejně tak budeme rádi za jakékoliv sdílení, like, nebo třeba i jinou zpětnou vazbu můžete i do zpráv. Sledujte nás také na Instagramu a na Spotify. Máme vás rádi. Mějte se! Čauky!